radím, aby ta vás v siderickém kompasu na měsíc únor radíš. Já vás vítám na kanálu Všechny barvy života radíš pro napaty. A možná ti, co se dívají pravidelně, by řekli, tak víme, co nás čeká. Ale ani já do poslední chvíle jsem nevěděl, co tady dneska budu dělat. A před malou chvíli mi to vlastně teprve tak nějak přišlo. Chodilo mi využít channelingu. Ovšem, s kým, s čím tu channelovat, to se mi teprve ještě ozdřejmí, až vždycky zasednu ke konkrétnímu znamení. A je možné, že k channelingu použiju i karty, aby mě trochu nasměřovali a vedli, ale nechám tomu volný průběh. A než se pustím do nějakého povídání a věštění, nebo jak se tady přinášení vzkazů a poselství, tak mi dovolte poděkovat za vaši přízeň v minulém roce. Neměl jsem v konci roku moc energie a síly, abych se na to naladil, a byl jsem rád, že mi začala dovolená, tak proto to zmiňuji teď. Chtěl jsem, abyste měli, nebo abyste věděli, že mi na vás záleží a že vás mám rád, a byť si může kdo chce, co chce říkat, že se neznáme a podobně. A já myslím, že je to o schopnosti mít rád prostě lidi takový, jaký jsou. A zas tak unikátní nejsme. A skládáme se z různých povahových vlastností a frustrací a strachu a úzkostí a obav. A jsme takový balíčky, různě namíchaný, ale víceméně pořád stejný. A z tohoto úhlu pohledu si myslím, že v klidu můžu říct, že vás mám rád. Protože když mám rád svoje vlastní strachy a svoje vlastní úzkosti, tak bych z toho vylučoval a úzkosti a strachy někoho jiného. Když jsem se ladil na to, co řekněme, bych popřál všem do toho roku 2020, tak je to právě taková určitá schopnost jedním okem se dívat do podsvětí, kde nevládne logika, kde převládá naše nevědomá část, a schopností druhým okem se dívat do toho šíleného světa, který je kolem nás. A přál bych, abyste dokázali z toho, řekněme, podsvětí své duše vytáhnout ne vždy logické, ale opodstatněné důvody, proč být šťastný tady a teď. A proč zvolit klid na místo strachu, lásku na místo strachu. A přál bych si, abyste v tom roce 2020 dokázali najít takovou vnitřní sílu až zarputilost v tom hledat svoji vnitřní pravdu bez toho, aniž byste ji museli proklamovat navenek, a abyste se podle té pravdy zařídili. Aby vaše vnitřní pravda byla tou pravdou, kterou žijete. Tou, která vámi prosakuje, ne kterou je nutné hlásat a druhé k ní přesvědčovat. Chodilo mi, že bych si moc přál, aby každý z vás, a já mám za to, že to říct klidně můžu, každý z vás žil pravdu svého srdce. To se přeju moc. Byť to může znamenat i to, že se naše cesty rozdělí v tom nadcházejícím roce, a nebo naopak, že nás to víc semkne. Pravda je
vždycky určitým způsobem radikální. Ale pokud tu pravdu pustíme uvnitř sebe, tak není potřeba bojovat s tím vnějším světem. A já cítím, že jestli je něco pro ten nadcházející rok důležité, tak je to schopnost určité sebereflexe. Je to schopnost pozorovat sám sebe v čase skrz své sny, skrz své umělecké počiny, skrz své zápisky v deníku, skrz pohled do zrcadla. Máme tu schopnost všichni. Jen nám někdy brání právě ty strachy. A jakmile začnete mít pocit, že vás ty strachy ženou, že vás motivují a k tomu dělat něco, říkat něco, tak se zastavte. Zastavte se, byť to ve vás vyvolá zmatek, úzkost, obavu a dovolte si pocítit svou nejistotu, kterou zažíváte. Ten prchavý moment, když zachytíte a uzříte, tak se zbortí zdi kolem vás. No a docela je dost pravděpodobné, že si popláčete. Že ty zdi, které popadají, se budou z určitého úhlu pohledu zdát jako velmi, velmi důležité. Ale pak se objeví něco jako vůně. Vůně vaší lásky, vůně vašeho možná okoraleného, ale pravdivého srdce. Někde nad ní je zrničko pravdy, kterou když budete svým pohledem, svou pozorností, svou péči, svou láskou opečovávat, tak se vám v životě uleví. Nehledě na to, jaké vaše podmínky jsou. Já neříkám, že se změní vaše vnější podmínky. Na to možná někdo z vás stojí na počátku své duchovní cesty. A nehledě na to, jak daleko stojíme na té duchovní cestě, platí pro nás všechny stejné kosmické zákony. Mě nevíme. Přijměte své konce. To mi tam chodí hodně. Přijměte své konce. Přijměte svou konečnost. Pokud to uděláte, tak ve vás klíčí určitá síla. Nechci říct odvaha, ale síla, klidná síla, která vám pomůže začít tvořit možná nejisté, možná trochu rozklepané počátky ve vašem životě. Chci říct, že vás mám rád. A cítím, že to s vámi chci ještě na tomto YouTube kanále povídat. Nevím, jestli mi z hůry dají k tomu veškeré podmínky. Budu si moc přát, aby moji cestě požehnali, abych tady s váma dál mohl být.
abych vám dál mohl ozařovat kousíček té vaší cesty. Abych vám mohl odhalit určité nejasnosti. Možná vám je vyjasnit. A přál bych si, aby moje pravda pro vás byla vstřícnou energií, nikoliv ohrožující. Aby v ní mohl pobýt každý. A záměr by tu byl. A teď už je to na vyšší sila, zda požehnání té mé na cestě jako kartáře. A budu v to věřit. Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A uvidím, co mi teď přijde dál. Máte, co jste chtěli. Máš, co jsi chtěl. Dostal jsi přesně to, o co jsi zřítal. Odpovídá to přesně tvoji vnitřní objednávce. Není nic, co bez té objednávky nebylo nesplněno nebo splněno závadně. Vše je v naprostém souladu s tvou původní vnitřní objednávkou a novou můžeš předložit. Neuspěchej to vše, dobře si to rozmysli. Hlídej si čistotu záměru. Hlídej si ji. Máš navíc. K tomu ale víc nepotřebuješ. Máš přesně to, co jsi dostala. Přesně to, co jsi dostala v minulosti. Rodová zátěž tři generace nazpátky pro všechny paní, které teď poslouchají. Máš to, co jsi dostala. Tři generace nazpátky. Sehnětlo těsto.
generace na zpátky. Kynulo to těsto. Generace zpátky. Jedlo se to. Teď se zažívá. Jaký je to pocit? Žít něco, co mi bylo dáno mými předky. Posiluje mě to. Možná mám spáce jako první z celé rodiny. Možná mám začít vracet jako první z celé rodiny. Možná mám zažít trest jako první z celé rodiny. A já v tom cítím tíhu, ale také osvobození. Tíhu, ale také vděčnost. Tíhu, ale také pocit, jo. Já vím, že takhle to má být. Já vím, že to takhle má být a přijímám to. Jaké to je? Vědět, že přeci uhnědli, nechali vykynout, upekli, snědli, dokonce i snědli něco, co já teď mám zažít. Mnou to teď prochází, jaké to asi je. Uhnědli to dobře? Dali správné přísady? Nechali to dobře vykynout? Nechali to dobře a dostatečně dlouho propéct? Nechali to vychladnout, než to snědlo? Jaký je to pocit? Zažívat to, co upekli mi předci. Já jsem ten první, který je poučený, který předá dál moudrost, trpělivost, odplatu. A její přijetí. Zasloužím si něco, co není z pohledu člověka spravedlivé. Pokládám se za své předky. Jako první. Svého rodu. Osvobozuji. Propouštím. Svědomím pokory. Thank you.
andělé se potěšují, že na zemi zavládnu mír. Že bylo odpuštěno a propuštěno. Že bylo pochopeno, promoudřeno. Ti, co nosí andělská křídla na zádech, možná jako tetování, možná jako převlek, masku, roli. Ty to ještě odžijí. Ale žádný strach. Zvládnout se to dá. Není třeba nic měnit. Jenom přijmout a akceptovat skutečnost takovou, jaká je. Nadcházejícím znamení. Právě těmto panám napoví. Zprávu přinesli anděla Šamán Fóráš. Namaste.